Umět se dívat je základ pro každou kresbu a malbu. Právě proto začneme slepokresbou, na které si ukážeme, jak ruka dokáže nakreslit, co oko vidí. Pak už si vezmeme perko a pustíme se do perokresby, nejprve v lince a pak i šrafované. Po zasknutí tuže můžeme kolorovat. A budeme kolorovat několika způsoby, abyste našli ten správný pro sebe. Také si povíme něco o materiálech, protože papír je nosič vaší kresby, tak abyste sáhli po tom správném. Opět se budu těšit na vaše práce, které můžete poslat na adresu ateliéru i k případné konzultaci.